tak nešlo a na tom místě prvním je Milan Kotra, který má taky velký podíl na dnešní závody. Tak Milane, Milan nemá na sobě tak nějaký dres, je to dres, který má logo, že ne, a ví to, že už to z Evropy se nějak zdenek zabíjají, se nějak skrutek, teď a skrutku, je to tak. A on má to logo, černé skutečně právě, protože ty černety ho provázeli celý život. A jak vidíte, na rukávek si nám pustí o logo našeho trenu. Pánové, děkujeme moc krát. Místo čtvrté, Lukáš Hrub a Radim Drlík. Dámy a pánové, to jsou na pomyslné čtyřce dva pánové. Radim Drlík a Lukáš Hrub. Místo třetí, opět jeden z rodiny Kotrů, Miroslav Kotrva a Miroslav Šimčík. Teď to trošku vypadá, jak nedávno skončené mistrovství světa v hokeji, jako když se dvě družstva potkávají a podávají si ruce na ukončení vždycky zápasu, tak aby se na sebe smáli, kdo se sledovali. Tak to je Miroslav Kotrva a Miroslav Šimčík na místě třetí. Místo druhé, Dominik Hrabský a Marek Nešpor. Dámy a pánové, to jsou lidé, kteří umí motocykl vlesti, takže jsou dneska na dvojce. Nezbytné poštupování přátelské, na trati to vypadalo, že se jeden druhý a sežere a teď jsou to kamarádi každou celou den. Ano, na dvojku pánové, pomyslnou dvojku a převezměte pohár pro druhé nejlepší jezdce. No a místo první, přátelé, Daniel Neumann a Petr Kotra, to jsou nejlepší jezdci dnešního motokrosového dne zde na trati ve skále za Šilem. Daniel Neumann a Petr Kotra, místo prvé. Tak poprosím opět, zanávejte, zvedněte trofej nahoru, ať je na co vzpomínat, na fotografie, tvoří historii, ať hodořuje to, jak dneska na trati tady v Zašovské skále jste prováděli krásné výkony a vás poprosím ještě, nerozkázejte se, protože co by to bylo za závody, kdyby jsme se taky nedozvěděli něco ze zákulisí. A já se zeptám, jestli Milan Hurta nebo Pavel Ursa. Tak, já se zeptám Pavla Orsága, který úsek trati se mu zdál být nejlepší a který úsek naopak ulezl nejvíce na nervy. Vrchní lepší, spodní horší. A proč pak? Proč pak to tak bylo? Ano, na držko to bylo suší a tam se docela prášilo. No a já bych se ještě zeptal některého z jezdců na Mátkou, vyberu si třeba vás, můžu, jste? Takže Mira Kotrva, to je starý harcův vítuš. Já se ho zeptám, po kolikáte tady v Zašově jede? Ano, nedokáže spočítat, protože přátelé, tato trať tady je skutečně snad od nepaměti, když ještě motocykly neexistovaly. A jako pane Kotrva hodnotíte tady to dělat? Ano, je to jedna z těch tratí nejkrásnějších, děkuju za to rád jednou odpověď a já jsem tu dotazem někam, ano, správně, potles, děkuju. Já jsem tu dotazem někam mířil, já jsem tu mířil, že tato trať se nám neustále samozřejmě zlepšuje, protože se tam staví rodinné domky a já vím velice dobře, jaké musí zdejší pořadatelé překonávat potíže. My to opravdu každý rok máme trošku stažený zadek, jestli se budeme moct ještě přijet na závody,
Já právě za to skutečně bych chtěl velice poděkovat, že tato trať pořád žije, že ta Krlova skala, že je pořád v provozu a že se tady jezdí motokros. Takže opravdu veliké poděkování. No a vám samozřejmě poděkuju za to, že lidé na motokros ještě chodí a chodí rádi a že je to vlastně taková malá motoristická kola. Pánové, děkujeme, jste skvělí. Děkujeme moc. Tak, a když jsme u toho...